čau. Dnes si nakoupím a vyzkouším ty nejdivnější dětské hračky. Hračky budou nebezpečné, strašidelné, fakt zvláštní. Jednoduše bude tady všechno. Ale počkat, napiš to jméno dolů do komentu. A já ti dám srdce. Tak jo, jdeme nakupovat. Takže musel jsem nejdřív udělat obří research na internetu, kde jsem našel většinu šíleností. Trvalo to docela dlouho, ale mám super úlovky. Jo, a to není vše. Pak jsem zašel i do různých kamenných obchodů, kde jsem hledal, zkoumal a našel jsem třeba tohle, tamto a taky tohle. Spoustu věcí. Samozřejmě jsem všechno platil pomocí virtuální karty od Revolutu, která je sponzorem dnešního videa. Ale o tom až později. Tada, vše mi přišlo. No dobře, první divnou hračku, co tady mám, je tahle opice. Co to je? To je placka, kámo. Oh my god. Má být údajně skoro nezničitelná. Tak si to jdu asi zkusit. Ahoj. No a tenhle test nezničitelnosti vyzkouším venku, abych tu opici mohl pořádně potrestat. Opičku mám na zemi a prostě do ní kopnu. Tak pojď! Oh. To co? Co se s ní děje? Kámo, ona přežila. WTF? Já ji prostě teďka hodím o zem. Chudáček! Kámo, nejlepší hračka, co jsem kdy viděl. Au, já si zlomím prsty. Ona je furt v klidu. Kopání, házení, bušení, všechno to zvládla. No ale tady to nekončí. Teď totiž opici zajdu autem. Opice je na místě, já jsem v autě. Teď tě přejedu, kámo, pojď. Oh my god, už to jede. Oh my god! To je strašně crazy. Ta opice přežila. Koukejte na ní. Co to sakra? Wow! 10 z 10. No. Dobře, druhá hračka by měla být zakázána. Protože tady mám detektor lži, neboli elektrickou ruletu. Nechápu, jak tohle můžou prodávat pro děti. Tak myslím, že si někoho zavolám a zjistím, jestli říká pravdu nebo lže. Tak pojď účastníku. Dnešní účastník je Toby, můj mladší brácha. Nazdar. Tak jo, jsi připravený na detektor lží? Asi ano. Budeme ho hrát spolu, OK? Budu říkat nějaký otázky. Na ano, ne. A ten, kdo řekne lež, tak ho to sejme. Prostě zelektrizuje. Máme se navzájem rádi? Ano. Ano. Oh, what the heck? Tak si asi lhal. Ty, já ti nemám rád, Tobias. Jsi žárlivý? Ne. Ano. Nikdy jsem nedostal ve škole pětku. Nikdy, kámo? Ne. Jseš ready? Jo. Wow! Oba dva! Nikdy jsem nebyl za školou. Ne. Ne. Tak ne? Ne. Kámo. Kámo, WTF! Ale já jsem nikdy nebyl za školou. 4 z 10. Dobře, to máme. A teď vám něco řeknu o sponzorovi dnešního videa. Revolut je digitální banka, kterou používá více než 35 milionů uživatelů po celém světě. Wow, hodně cool. No a já ji mám taky, jak v mobilu, tak i v peněžence. Ano, tohle je platební karta, kterou jsem si vytvořil prostřednictvím Revolutu. No není nádherná? Samozřejmě si můžete i vy v aplikaci vytvořit tu vlastní. Podívejte se, jak je to jednoduché. Může si tam dát různé emotikony nebo různé obrázky. Každopádně Revolut mi v tomhle videu hodně pomohl. Nejen to, že je sponzorem dnešního videa, ale taky mi pomohl zajistit moje peníze. Když jsem si ty hračky kupoval z různých internetových obchodů. No a jak? Jednoduše jsem si vytvořil jednorázovou virtuální kartu, se kterou jsem pak zaplatil na tom internetovém obchodu. A ta virtuální karta se pak sama hned po první platbě zablokuje a už se nedá používat. Easy. Revolut má sám o sobě mnoho dalších výhod, jako například směna peněz s různými zahraničními měnami za opravdu výhodné kurzy. Takže se určitě podívejte dolů do popisku. Hned na první odkaz a zaregistrujte se do Revolutu zdarma i vy. Když to uděláš přes můj odkaz, dostaneš na začátek 250 korun. Můžeš si koupit třeba chipsy. Díky a jdeme zpátky na video. Na další hračku jsem se mega moc těšil, protože tady mám něco, co by rozhodně hračka pro děti být neměla. Mám tady Wolverinový drápy. Kámo, tohle je dětská hračka. Ty rýhy vypadají přesně jako z filmu. Úžasná hračka. No ale počkat, musím udělat pořádný test ostrosti. A proto tu mám tohle pomelo. Pořádný, velký, žlutý pomelo. No jo, tak se jdu zahrát Fruit Ninja. 3, 2, 1. Ono je to opravdu ostrý. A hop, to je easy. A teď jestli to rozseknu. Mně se jedno ulomilo. Jdeme dát pomelu, co proto. POV, teď si pomelo. Takhle skončíš, pokud neposlechneš Wolverina. Tak dej like a odběr, dávám 7 z 10. Další, co budu zkoušet, je věda. Protože tu mám tuhle krabici, která obsahuje různé chemické a fyzické experimenty. Tak si vyzkouším ty nejvíc zajímavé. Co krabice obsahuje? Opravdu spoustu věcí. Balíček různých pitomostí. I někce?
potom tyhle přísady, obří zkumavky, odměrky, různé další blbosti a hlavně návod. Jdeme na první experiment. Zkusím samostatně nafouknout balonek. Tohle všechno potřebuju na nafouknutí balonku. Vytáhnu všechny zkumavky až na jednu. Tu zkumavku otevřu, dám tam 45 ml vody. Opatrně. Teď lžíci, otevřu kyselinu citronovou. Vezmu na lžičku, nasypu do zkumavky, teď si vezmu balonek, do toho zastrčím trychtýř, vezmu prášek na pečení, vezmu a všechno nasypu dovnitř. Balonek jsem nasadil na zkumavku a teď ten balonek dám vzhůru a přesypu tam tu... Wow. Přisypal jsem ten prášek na pečení a funguje to, ale já se bojím, že to praskne, kámo. Já jsem to dal moc. První experiment se vydařil a poslední experiment, sopečná erupce. Tak jo, sopku, kyselinu citronovou, prášek na pečení, barvivo, nádobku, odměrky a plastové míchátko. Do nádobky 40 ml vody, 5 kapek barviva, zamíchat. Teď sopka, tam dám kyselinu citronovou a lžičku prášku na pečení. To je trošku dost. A teď může sopečná erupce začít. Tram tadadá. Ok, už to teda pění, kámo. Čekal jsem popravdě trochu víc. Radši nechám prasknout balonek pomocí citronové kůry. 9 z 10. Dobře, teď tu mám něco, co jsem si tak úplně neobjednal. Je to takhle divně zabalený a vypadá to jako nějaká divná panenka. Co to? Kámo! Wow, proč blikají světla? Wow, bylo to monstrum. Od té chvíle mě všude pronásledovala. Na procházce, v autě, nebo i v obchodě. Pomoc. Dost jsem se bál, ale nakonec jsem se jí zbavil. Odpočívej v pokoji. Tak to bys mi měli. Přál ses někdy dětskou kamerou? Krásně růžovou s packami? Jo. Já taky ne. No každopádně si tuhle prťavou kameru vyzkouším. To se zaplo. Já vás zkusím vyfotit. Wow. Jako ta kvalita na tom displeji vypadá strašně. Já můžu být andílek. Anebo můžu mít brýle. Fotky jsme nějaký zkusili a teďkom nějaký video. Čau lidi, tohle je můj první vlog na tenhle super nový foťák. Má to 4K rozlišení. Je to nejlepší kvalita na trhu. A opravdu to má i dobrý zvuk. To je strašný. No nic, tenhle foťáček jsme už vyzkoušeli a dávám tomu 3 z 10. Další hračku bude mít trochu relaxační. Mám to totiž tenhle pupínek. Tak se hezky posaďte, dejte si sluchátka a poslouchejte tenhle skvost. Tak co už cítíte, jak se vaše zlé myšlenky vytrácejí? Všechny problémy jsou náhle pryč. Hum. Tomuhle pupínku dávám 69 z 10. Další hračka, co tady mám, je o... A to doslova. Mám to totiž tenhle hovínkovej sliz. Neboli půl... Šlejm. Řekněte mi, jakýho člověka napadlo udělat tuhle věc. Otevřem to. Tady máme hezkou nádobku. Vypadá to jako hovínko. Otevřem. Jak tohle to vypadá? Doslova jsem místo toaletního papíru použil ruku. To je trošku moc. Oh my god. Ty detaily v tom jsou sakra hustý. 10 z 10, protože to plní to, co plnit má. Došel jsem až na konec. Mám tady poslední hračku. Úplně tu nejdivnější, nejhorší a nejdrsnější. Tahle létající mrkev. Musím to rozbalit. Má roztomilá mrkvička a tahle vrtule. Jak zjistím, jak to funguje? Teďka? Wow, to je hustý. V návodu píšou, že to nemám používat na obličej. Tak jo. Oh. To byl docela strach. Já to natáhnu úplně nejvíc. Jdeme na to, mrkvičko. Oh my god, to tam zůstalo. Ještě jednou. 10 z 10. No a jsme u konce videa. Tak si mějte krásně a určitě si stáhněte Revolut zdarma dole v popisku. Účet, prosím.